Přátelé, přijal jsem výzvu Ice Bucket Challenge na podporu amyotrofické laterální sklerózy, jejího výzkumu a objevení. Univerzita Karlova a jejich pracovníci se věnují výskytu této choroby a podstatě této choroby a já jsem dovolil pozvat pana doktora Mazance z neurologické kliniky 2. lékařské fakulty a fakultní nemocnice v Motole. Pane kolego, mohl byste přiblížit, co je to za nemoc, kolik asi pacientů tou nemocí u nás trpí? Tak amyotrofickou laterální sklerózu řadíme mezi neurodegenerativní onemocnění, která jsou naštěstí vzácná. Odhadujeme, že v České republice touto nemocí trpí asi 300 našich spoluobčanů. Jaké má ta nemoc příznaky a jaká je prognóza toho onemocnění? Tak tato choroba se projevuje především poruchami motoriky, protože jsou postižené motorické neurony v mozku a v míše. Může se projevovat poruchami hybnosti dolních končetin, horních končetin, ale také poruchami polikání nebo poruchami artikulace. A jak je směřován výzkum třeba na vašem pracovišti právě pro tu amyotrofickou laterální sklerózu? Tak na našem pracovišti se jedná o aplikovaný výzkum, kdy u pacientů s touto chorobou podáváme autologní kmenové buňky a předpokládáme, že budou mít příznivý vliv na průběh této nemoci. Tak ostatně podobný výzkum probíhá i v dalších světových centrech, ať už je to Izrael, Spojené státy americké nebo Velká Británie. Já vám děkuji. Nech tato aktivita a finanční prostředky, které také poukáži na účet, pomůže tomu výzkumu. Dovolím si nominovat kolegu rektora Beka Masarykovy univerzity, předsedu našeho senátu Tomáše Nigrýna a pana prorektora Kováře.